Tak zdravím lidi, vítejte u mýho prvního unboxování a je to unboxování hry Assassin's Creed 4 Black Flag. Takže jdeme na to. Jak se to otevírá? Asi takhle. Dobrý. Takže tohle je speciální edice, je to Skull Edition, jak můžete vidět podle lepky na tom, protože Skull znamená lepka. Je nějak docela pěkný artwork vzadu. Takže uvnitř se skrývá soundtrack, který si asi nikdy neposlechnu, ačkoliv bych mohl, někdy až budu editovat video třeba. Dobrý. Potom tady je obálka. Úžasná. Vypadá docela pěkně, ta samotná obálka vypadá. A v ní se skrývá i dvě pohlednice. Což pěkný. Dál v této edici je samotná hra. Což je skvělý, že ji tam dali, protože by bylo docela na nic, kdyby v té edici žádná hra nebyla, že? No a potom poslední věc, kterou zde naleznete, je Assassin's Creed Black Flag Artbook. Což je knížka artworků a veškerých návrhů ze hry, který jsou pěkný co? Je vidět, že se snažili, chlapci. Jo, mají talent. No, určitě tyhle ty lokace uvidíte v samotné hře. Bohužel já nemám nahrávací kartu na Xbox, takže nemůžu z toho udělat žádný let's play, ale... Takže to je tak všechno, co tato edice nabízí. Myslím si, že no, není to žádná obrovská edice na styl Prestige Edition Call of Duty, ale pořád docela pěkný a potěší mnoho sběratelů. No a ještě takový bonus, a to je, protože jsem si to předobjednával z jednoho nejmenovaného shopu, který nejmenuju právě kvůli tomu, že mi nedali žádný prachy, abych jim to řekl. Takže to, dostal jsem k tomu krásnou krabičku, protože je to X-Zone. A no, pěkná krabička, bohužel nevejde se do ní celá edice, pouze tuším hra, ale tak furt pěkný a dá se na něco využít, takže tohle to už není možný žádným způsobem získat, protože to bylo pouze pro předobjednavatele, tedy aspoň tuším. Takže to je asi tak všechno k tomuhle tomu a zase se uvidíme u nějaký jiný edice. Čau!